V dnešním videu vám ukážu tutoriál na tohle líčení, který jsem vytvořila pomocí pigmentu od Essence. Mám tady dva a jsou tyhlety. Když se mi je podaří vyvidit. Takhle tyhle ty dva. A jeden je odstín 02 Smell the Caramel. A ten druhý je odstín 11 Cotton Candy. Už jsem vám je taky na vlogu ukazovala. No a dneska s nimi teda dělám poprvé líčení. Já jsem je nestihla vyzkoušet ani v praxi nějak, takže tohle je moje první líčení s nimi. Dělala jsem takovou protáhlejší linku. Je to takový výraznější líčení, aspoň co se týče třeba spodní linky nebo tak. No a budu ráda, když mi dáte like, jestli se vám to bude líbit. Tak jo. Všechny produkty ještě ukážu ve videu a doufám, že se vám video bude líbit. Ahoj! Na celé líčení použiju tyto tři štětce, plochý, kulatý a pencil brush. Začnu s bází pod oční stíny, kterou rozetřu až k obočí. Dále použiju světlejší pigment, který nanesu na první třetinu oka. Dále použiju tmavší pigment, který použiju na zbylou plochu oka. Dále použiju matný hnědý stín, kterým vykreslím konturu záhybu oka. Vezmeme si kulatý štětec a ostré hrany rozblendíme do ztracena. Hnědou tuškou na oči vykreslím waterline a spodní linku. Linku následně rozmažeme pomocí pencil brush. Pod obočí aplikujeme bílý stín. Linkami v peru aplikuji gelové oční linky. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot of. Dále aplikuji tři různé řasenky. Moje Miss Sporty, Avon a NYC. And at least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not and who I am. Na rty použijeme tušku na rty, já mám Sherry Blossom Girl. A nakonec lesk na rty, můj od Catrice. A celé líčení máme hotovo. Doufám, že se vám líčení líbilo a já se s vámi těším u dalšího videa. Mějte se krásně a těším se zase příště. Ahoj!